Ahoj, právě nastala nejvhodnější chvíle na to, aby jsme si zrenovovali Teslu SM261. Je to zařízení donešený ze sběrného dvora. Klasika, ustřižený kábel. Jsem tam provizorně přidělal tady takovýhle. Abych to mohl vyzkoušet. Už jsem to kdysi zkoušel někdy před 5 rokama. Už ani nevím, co tomu bylo. A chybělo tomu knoflíky. Sehnal jsem si knoflíky nový. Sice stříbrný, ale to by nemuselo vadit, když tak je přelakuju, když se mi to nebude líbit. Tento magnetofon jsem dostal zadarmo. Týpek mi ho dovezl a nic za něho nechtěl, teda nechtěl za něho peníze, jestli za něho chtěl něco jiného, to nevím, protože odjel. Když tak, jestli to sleduješ, tak mi napiš do komentáře, jestli ho třeba nechceš spravený zpátky nebo něco takového. Nerad bych žil do konce života se špatným svědomím, že mi někdo něco dal zadarmo. Já jsem mu za to. Bude aj rozdělávačka, nebojte se. Panují mýty a legendy, že to nejde rozdělat, tak natočím rozdělávání. Zde máme zadek. V zadku máme sadu konektorů, u které vůbec nevíme, co který konektor dělá, protože tady ta ikonka, vůbec nevím, co to je, co to má jako znamenat. Monitor, to taky nevím, co to má znamenat. Asi nějaký příposlech nebo monitorování, nebo já nevím. Tři hlavy to nemá, tak co to mám jako monitorovat, nevím. Konektor DIN, tak to jsou rád, že to není jack nebo SCART třeba, nebo já nevím. Konektor linka, zas nevím, jestli je to vstup nebo výstup, nebo obojí dohromady, nebo co jako. To vymýšlel nějaký, ty popisky vymýšlel nějaký autista, nebo já nevím, nebo autista ne. Já jsem autista, ale napsal bych tam normálně vstup, výstup, dálkový ovládání a nevím, vibrátor. Hrozný. Pak se člověk nediví těm názorům na tenhle magneťák. Těm vlažným názorům. Hodně vlažným názorům. Někdy až studeným názorům na tento magnetofon. Ano, je použitý omezovač šumu Dolby, protože omezovač šumu budete potřebovat v tomto zařízení od firmy Tesla. A teď se tedy uchylme k rozdělávání. Ano, vzal jsem si přesně špatný šroubovák křížový. Jsou tady plochý drážky všude. Odšroubujeme tady tu plastovou lištu, která je tam jenom na okrasu zřejmě. Rezavý šroubky. Zde nám výrobce zanechal nějaký vzkaz. Přečteme si ho. Než odejmete kryt, vytáhněte síťovou šňůru ze zásuvky. Jú, máme vytaženou šňůru. Ano, velmi záživná část videa. Nejspíš bude mít videový sdílu. Že nechci, aby to byl guláš zase zrychlenýho videa. Zde máme ten samý vzkaz. Můžeme se dvakrát ujistit, že to máme odpojení. A kdybych to mohl urvat. Tyjo, teď mi došlo, že jsem to ještě nevyzkoušel vlastně. Jdeme to vyzkoušet. Tak, radši to zapojím tady do těch sluchátek. Protože tam v těch konektorech, aby se prase vyznala. Vnitřek už vypadá celkem hezky. Původně to bylo zapadlý prachem. Už jsem to utíral někdy před 3 rokama nebo kdy.
se to točí obráceně. Tohle točí obráceně. Super, no. Ku podivu, magnetofon před renovací nefunguje. To by nikdo nečekal. A chová se to stejně i bez kazety. Automatický přetáčení to má, automatický přehrávání, umlčování záznamu, dolby, jak se to tam hýbe celý, přepínání typu pásku a to je všechno. Konektory na mikrofon. No ale... Proč se to zapne hned po zapnutí? Rozběhne se hned po zapnutí. Zajímavý. A nereaguje na tlačítka. A neběží na věcí unašeč, takže se vymotává řemínek. Teda pásek se vymotává. Super. Tak to mi řekněte, co je tohle za systém. A jak to máme jako sundat. Nahoru to nejde. Protože tady je takový ten plech ze zadu. Vyvýšený. Tady je randl toho předního toho plechu, který nejde sundat. Takže tam nejsou žádný šroubky kolem dokola. Takže nahoru to nejde. Dozadu to taky nejde, protože tady je ten plech zadní. Zadní plech nejde sundat. Takže nic nejde sundat. No. Bezvadný. Asi se to sundává metodou použij sílu a když to nepůjde, tak použij ještě větší sílu. A když to nepůjde ani potom, tak se na to vyser. Tak asi takhle se to má tak roztáhnout. To se mi ale vůbec nelíbí, takovýhle způsob rozebírání hi-fi magnetofonu. Krása. A je dole. Vnitřní šasi je hezky zoxidovaný. Jo, hezká oranžáda. Počítám, že to budu všechno vyměňovat, tady ty kondenzátory. Obvody do luby. Tady tohle je údajně takzvaný eliminátor.
Nevím proč eliminátor. Já bych to nazval normálně zdroj. Prý se to dost dohřívá, ale je to normální. Hezký výkonový tranzistory Tesla. Tady tohle je to, ta ovládací logika. S ovládací logika s naprogramovanýma čipama. Zde vidíme tachometrickou regulaci otáček s optickým snímáním otáček. Velmi pěkné. Prý to má tam jsou nekvalitní součástky, takže to závisí na teplotě, na tlaku, na konstelaci hvězd a tak. Není to prý úplně špičkový, ale furt lepší než nějaký mechanický vypínač debilní. Někteří výrobci jsou schopní do stolního magneťáku dát mechanický autostop, takže tohle je určitě lepší pořád. Spouštění elektromagnetama. Vidíme dva motorky, jeden pro přetáčení a jeden pro pohon hnací hřídele. Někde tam vidíme i setrvačník. Točí se volně, asi to snad nebude popraskaný. To bývá z takové té blbé slitiny, která zmrzne a popraská. Tak snad to bude dobrý. Je tam i řemínek ještě. Hezký. Ale je moc vytahaný, budu ho vyměňovat. Mám koupený řemínky už. Už mám koupený řemínky. Tak můžu krásně vyměnit. Zde vidíte i rozměry. Přetáčení a hlavní řemínek. Co tu máme ještě pěknýho ovládání tlačítka? Potenciometry. Konektory. Tady by se dalo reverzním inženýringem vypátrat, co který konektor dělá. Ale já to asi budu vypátrávat normálně tím, že tam něco zapojím. To bude asi nejjednodušší. Nebo že se podívám do servisního manuálu, jo, to bude asi úplně nejjednodušší. Tak, odšrouboval jsem černý panel. Tak jsem zvědavý, co z toho odpadne, protože mám pocit, že hodně věcí drží jenom na tom černém panelu, takže to spadne na zem všechno. Já to dělám určitě blbě. Do 18 dvířka. Do 18. Tady to fun. Ovládání odpojíme. Dále odpojíme VU metr. Nejde to. Takový. Jsou tady takový DPS konektory. Zajímavý. A pořád to nejde. Na čem se drží? Velometry odpojený, tlačítko odpojený. Jo, tady ještě vede. Vedou dráty k tomu konektoru, tam, to je asi to dálkové ovládání. Rozvážeme.
No, ale to na tom bude vyset, protože tam není konektor bezvodní. Tak nám to visí, jo, prostě tak. Další vrstvy z oxidovaného rezavého plechu. Tady ten potenciometr má cvrka, aby to vypadalo hrozně moderně. Pak si to nemůžete jemně nastavit kvůli tomu. Ale jo, jde to aj jemně. Dobrý. Trošku to hrká. Já to asi od šroubu. Jo, tady jsem nechal jeden šroubek, proto to tam drží ještě. A zbyde jenom takovýhle rámeček hliníkový. Tak. Voilà. Mechanika je volná. Ta teda drží na hodně drátech, takže a všechny nejsou s konektorem taky, tak Ježíš Maria Josef Kristová hná. Jak to uděláme, aby jsme to mohli oddělat, ale zároveň si nějak zapamatovali, kde co bylo zapojený. Nevím. Vytáhneme desku logiky. To je zase připájený jeden drát, kurva. Takovýhle velký konektor od mechaniky. Pak tady jsou ještě ty signálové kábly od hlav 2. Taky odstraníme. Řemínek už se sám tady detašoval. Jo, řemínek jde lehce odstranit bez rozebírání mechaniky. Tak to je jedno malý plus pro Teslu. Tak. Teď ty dva stínění kabliky odpájím teda. No. Tak kabliky jsem si namaloval tady na rozpis trimru. Tak snad to nepopletu. Nevím, proč jsem je namaloval do vrchu, když jdou dolů, ale to nevadí. To snad pochopím, že to má jít sem k té mechanice a ne tam někde do prdele. Pájí se celý očko z desky do prdele. Je to tam zamotaný. Já jsem to ustříhnout radši. To je, jak to dělají ti vietnamští renovátoři. Všechno ustříhnou a je to nazdar. Vyřešený.
Mechanika je osvobozená. Vidíte, jak je všechno orezlý a zoxidovaný? No, hnus. Ale saturační je hezký. Tlumič dírek funguje, jak jsme viděli. Polský motorky. Počítadlo. To má taky řemínek, ku podivu, pořád. Možná je aj dobrý. To se divím. Tady je ta clonka pro ten optický. Ten. Optický ten, tenhle ten. Hlavy. Škoda, že není podsvícená. Ale to... A hlavně se tady odlepuje nálepka, to je nejdůležitější. A je to vyřešený. Pokračujeme demontáží LTVU metru. Líbí se mi, že když už je tam ledkovej VU-metr, takže tam je těch ledek hodně. Je tam 2x10 ledek. Tady je takový plastový podložka. Tak na to nezapomenout. Je tam 2x10 ledek. A jsou klasický zelený, oranžová jedna a červený. To je úplně podle mě ideál. Když už tam nejsou ručičkový ty, tak aspoň, že je to takhle provedený. Refťácký, východoněmecký obvody 2 a to je všechno, jako to je celý VU-metr. Co chcete víc, jako? Ano, odmontuju aj tačítka. A je to. Zase krátký vruty s plastovou podložkou. Tak, zde máme tlačítka a vypadají úplně jak LED diody. Paráda. Nepostrácet, nepostrácet. Nepostrácet. Nebudu tady lozit po zemi. Nechce se mi vůbec. Tak, toto jsou ty slevný tlačítka. Na desce je to zlatý, ale tohle je zoxidovaný, ty plíšky. Všechno vyčistit pořádně. To mě čeká. Tak. Plastový panel. Tomhle našem HiFi komponentu. A takhle to vypadá, když vypadnou tlačítka na zemi. Tady jsou taky ty s tou zápustnou hlavičkou. Asi by se tam po ten kryt nevešla ta normální. Tak. Líbí se mi, že to má sluchátkový výstup a i s ovládáním hlasitosti. Tady už je normální. Půjde to. No, tak částečně. Tady jsou v plastu šroubky s metrickým závitem. Bacha na to. No, s tím bude tolik práce, že to možná bylo lepší to vyhodit fakt.
Každý sběratel kazeťáků, těch kazeťáků má někde v rohu celý komínek vyskládaný. Ale já jsem ho v životě neměl. Toto je můj první. Tak si ho chci hezky zrenovovat, aby to byl hezký můj zrenovovaný magnetofon. A si k němu udělám dálkový ovládání možná. To bude možná nějaký příští video, že budu vyrábět dálkový ovládání. Ale to až podle toho, jaký to bude mít zvuk, jak to bude fungovat a tak. Když to bude krám, tak se na to můžu vyprnout, ale je na to napsaný hi-fi, takže. A jak víme, tak za socialismu, když někam napsali hi-fi, tak to bylo fakt hi-fi. Že jo? A ne jak dneska. Dneska už to nepíšou nikam radši. Dneska lidi poslouchají lofi normálně na YouTube. To já nechápu vůbec, jak někdo může poslouchat schválně. Jak někdo může poslouchat lofi schválně, tyjo. Přece si pustím kazetu a poslouchám hi-fi, ne? Nejlepší možný zvuk, který existuje. Potenciometr řízení záznamové úrovně odšroubujeme taky za pustné hlavičky. Jak to tam drží? Tyjo, tam je 150 cm matka. Jak to mám jako odšroubovat? Se pomátli, ne? Upálím to plazmou z Lidlu. Blbý je, že žádnou nemám. Tak, tady je přešroubované uzemnění, ukostření. Ježišmarja. Jestli se mi smažou ty videa, tak nebudu vědět, jak to mám poskládat. Dobrý. Rezový plech. Z dířky s vypínačema. Vypínače se vyčistějou taky. Tady je ještě nějaký vypínač mezi tím, nebo co? Kde to bylo? To ani nevím, kde to bylo, tohle. Tady je jeden, tady je druhý a tohle je co jako. Budu se muset podívat, jak to tam bylo. Tak to bude legrace to pak skládat. Tady si do videa poznamenám, že desky jsou přimontované tady ze spodu a tady z vrchu. Ze spodu z vrchu. Šroubky tam dám nový. Jak se na to tak dívám, tak s těma ožužlanýma vrážkama je tam zpátky vracet nebudu. Jo, obyčejný 2,5 metrický. S podložkama.
bylo tady. No a už byl jenom rám s trafem. Tohle můžeme někam zahodit. A je to. Jednu mechaniku sem. Jau. No to je mechanika. Trochu rozdíl proti těm jezevčíkovým, ta naší mechanika. Ale taková celkem standardní dvoumotorová, dvouhlavá. Elektromagneticky ovládaná mechanika. Krásně rezavá. Budu muset celou mechaniku rozebrat. Na díly. Nebo na díly. Do mrtě. Na molekuly rozebrat. Na atomy. Subatomární částice. To se musí lesknout, to musí být úplná leštěnka. Tak. Tady jsou takový zvláštní spínače, to jsem ještě nikdy neviděl. Tady je jenom jeden plíšek a pracuje to tady přes kostru. To je asi důvod, proč to blbě fungovalo, protože jak je to rezavý, tak ta kostra moc nevodí. Tady je detekce. Počkat, co to je. Dáme si tam kazetu, ať víme, jak se chovají ty spínače. Jo, tohle je pojistka proti smazání. Proti nechtěnému smazání. To mě celkem nezajímá. Tohle je... Jo. Zavřením dvířek se tady ten kontakt rozepne, takže to taky by mohlo fungovat normálně. No, můžeme si to propípat klidně. Proč ne? Na jedné straně je kostra. No. Kdo ví, kde je ta kostra propojená zase. Tak bodnu si to sem třeba. Na druhé straně hnědej vodič. Tady jsou dva. Tak. Píchnu sem třeba. Hnědej hodič. Jo. Je to propojený. Takže přítomnost kazety by to mělo detekovat. Tady je ještě jeden spínač. A to je podle mě vypínání. To je duplicitní vypínání. Aby se to vyplo při otevření dvířek. A to je všechno. Víc spínačů tam není, takže chyba musí být někde jinde. No, pokračování v příštím díle, takže pokud se vám video líbilo, tak si dejte třeba zmrzlinu a čau v příštím díle.